Ahoj, já tady mám výherce naší čtvrté GBS soutěže Radima. Ahoj. Vyhrává tyhle ty suprový bodky od ASOA. Radim si vybral tyhle ty peckové barevný, který se měl líbí taky. Já teda předávám jako výherci. Tentokrát to bylo jako jednodušší, protože se přiznám, že my jsme byli nemocní, nebo byli jsme všichni po nemoci, takže jsme nemohli úplně vytvořit takový zážitek, jaký bychom chtěli. Nechávali jsme to vlastně kousky od nějakého parkoviště, které tam bylo. Vy jste parkovali tam dole, nebo jste jeli na kole, nebo opravdu? Ne, já jsem čekal, že to bude na Příšině. Když jsem parkoval na Centrálu, se boční vstup dostal. Čekal jsem to na hodě, takže když to kupo, tak jsem zadal souřadnice a tento parkoviště já to znám. Parkovat parkoval a viděl, že to je. A přejezd rychlej a byl se první. 200 metrů do kopečka, výběh a bylo záhy asi 7 minut možná. Byli tam nějaký jiný lidi? Potkal se tam někoho, kdo byl za váma? Nebo potom za mnou, že jsem to vyzvedl, vypočil jsem se, tak asi po minutě jsem tam začal scházet. Super, tak byť jsme jako nemocní vytvořili malej zážitek, tak i tak je vidět, že lidi si ten zážitek vytvořili. Já ještě jednou teda děkuju. Já děkuji. A mějte se všichni. Děkuji.